Kubo, takže dnes tvoje premiéra v dresu našeho týmu v Ačku, tedy samozřejmě v fotbalové národní lize. Čekal jsi to, že nastoupíš a odkdy jsi to věděl? No to mi to říkal vlastně po zápase, jak jsme hráli s Slováckem, jak jsem chytal za juniorku, tak řekl, ať s tím počítám, že asi nastoupím a jinak co víc tomu říct dneska, no, je to škoda. Nemám slov, takhle otočíme zápas a takové dvě chyby nás srazí úplně na kolena. Ty jsi právě obdržel tu branku hnedka na začátku, přes svoji výšku jsi byl přelobován a potom v závěru také ze standardní situace, takže velmi dva smolné góly. Ano, určitě, takové smolné, no. Tam jsme hry neviděli nabíhajícího hráče, v těmi dám malou domů, jsem to dobře vystihl a kvalitně mě přeloboval a druhý gól, tam zahráváme standardku útočnou a v 91. minutě tam Miro Kovač úplně zbytečně střílí. Musíme zahrát do rohu na Libora a to udržet tu minutu a my takhle nesmyslně dostáváme na 2-2 a pak nám ty body domácí chybí. Mohl být první domácí vítězství a to nás hodí zase zpátky. Víc, já víc tomu nechci ani říct, je to velmi zklamání, je to obrovská škoda. Takhle v druhé půli jsme to odbojovali a takhle dostáváme druhý gol, to je fakt. V té první půli přece jenom ten výkon ale nebyl tak dobrý, jak by asi mohl být. Bylo to z části nervozitou z nového stadionu. Možná trošku určitě nervozita asi tam nějaká byla, ale nebylo to ono, brzo nastali gól a to nás taky trošku položilo, ale jsme si všatně řekli, že to musíme otočit a mohlo se nám to povedlo. Obrovská škoda. Čili ten vyrovnávací gól z Lína na 2-2 přičítáš spíše taktické chybě toho, jak to mělo vypadat v těch posledních vteřinách? Určitě, měli jsme to zahrát úplně jinak. Zbytečně střílíme v 21. On nastaví dvě minuty a úplně nesmyslně, nechápu to. Já fakt jsou takové věci, tak člověk nepochopí. Zbytečně. Zkusme trošku odejít od toho dnešního zápasu, přestože je to těžké. Už ve středu vás čeká pohár se Zbrojovkou Brno, takže regionální derby. Těšíte se na to? Určitě se těšíme, že je to tady derby jako u nás v Ostravě, když tam přijede Olomouc, je to fakt kousek tady. Takže po nám určitě zase 100% výkon, zkusíme to odjezdit a zkusíme dát do toho prostě všechno.